Ahoj, já vás všechny vítám u mého nového videa. Vítám vás u videa, který se bude týkat odpovědí na vaše otázky ohledně vánočního tématu. Dávala jsem vám opět na Instagramu nějaký prostor, kde jste mohli napsat otázky, které vás ohledně Vánoc a mě zajímají. A hned na začátku bych chtěla říct, že kdo by se zajímal jako v předešlých videích o to, odkud mám tyhle náušnice? Tak tyhle náušnice mám v rámci barterové spolupráce se slečnou, která má instagramový profil Skvosty Handmade, kde jsem si nechávala dělat troje náušničky. Tyhle jsou podle mě úplně ty nejkrásnější z nich a hodí se, myslím si, že na takovýhle vánoční video úplně ideálně. Tak a jdeme rovnou na ty otázky. První otázku, kterou jsem dostala od Elzy Šebestový, je, co se ti líbí na Grinchovi? Hej, já nevím, já mám postavu Grinche ráda asi úplně od toho, kdy jsem poprvé viděla Sám doma, kde vlastně v Sám doma ztracen v New Yorku je kousek z toho klasického amerického vánočního filmu kreslenýho Grinch. A tak celkově mi tahle postava přilnula jakoby k Vánocům jako takovým. Hraný film s Jimem Carreym, Grinch, který zná asi většina z vás, z nás, tak je pro mě symbolem balení dárků. Takže ten asi většinou pouštím, když balím dárky. A musím se přiznat, že animovaný Grinch, který byl loni v kinech, mě uchvátil naprosto. Uchvátil mě natolik, že jsme na něm v kině byli, myslím, že dvakrát. Seděli jsme tam samozřejmě mezi samýma dětma, ale já jsem se u toho chlámala a strašně se mi to líbilo. Ale to už jsem ho stihla vidět tedy taky. Květinka 69 se mě ptá, máš ráda animované vánoční pohádky od Disneyho, popřípadě jakou bys si doporučila? Přiznám se, že animované pohádky, teď jak jsem mluvila o tom vánočním Grinchovi, ta je moc pěkná, vím, že nějaký Shrek má vánoční pohádku, ale co se týče vánočních pohádek kreslených jako takových, tak to úplně v tom se nevyznám, takže v tomhle tom případě bych nedoporučila úplně žádnou. Pak tady mám otázku od Karolíny Bajerový. Nejoblíbenější česká pohádka. Moje nejoblíbenější česká pohádka je Princezna Zemlejna a potom Jak se budí princezny. To jsou úplně nejkrásnější pohádky, takže co se týče Jak se budí princezny, tak to většinou okolo Štědrýho dne dávají. Takže na to se strašně těším a pak Princezna Zemlina, to jsou fakt moje neuvěřitelné jako lásky. Besánková se mě ptá, máš ráda pohádku Tři oříšky pro Popelku? Asi mám ráda pohádku Tři oříšky pro Popelku, miluji samozřejmě melodie z tohohle filmu, nebo z téhle pohádky. Přiznám se, že pro mě každoročně jí dávají v takovej čas, že ji nevidím. Takže se vám úplně na férovku přiznám, že si nepamatuju, vůbec si nepamatuju, kdy jsem tuhle pohádku celou viděla naposled. Nepamatuju, absolutně. Možná každý rok nějaký jako útržek, vím, že je to jedna z nejoblíbenějších pohádek mojí mamky, ale já jsem ji fakt neviděla léta, většinou dám přednost, protože kolem té 8 hodiny večer většinou dává ještě Sám doma, nebo Pelíšky a tomu dám přednost spíš než klasický Popelce, nebo týhle Popelce se Šafránkovou. Ale jinak ji ráda samozřejmě mám. A letos jsem se rozhodla, že budu koukat hodně na pohádky, tak se na ní určitě podívám. Veru se mě ptá, jestli budu pracovat o Vánocích. No, tak vzhledem k tomu, že od svých 18 let mám vlastně úplně poprvé práci, kdy dělám standardně od pondělí do pátku a nedělám víkendy a nedělám svátky. Vlastně je to poprvé za celou moji dobu, kdy pracuju. Tak nebudu o svátky v práci, protože nechodím už za pokladnu. Za pokladnu chodím výjimečně jednou, dvakrát do měsíce. Vždycky se na ten den strašně těším, protože já jsem prostě komunikativní typ a potřebuju to. Ale co se týče svátků, tak letos to bude úplně poprvé vlastně za můj dospělý život, kdy budu o svátky doma. Řekla jsem si, že letos úplně poprvé, protože já vlastně spoustu let jsem chodila do práce na Štědrý den, vzhledem k tomu, že jsem byla mladionká holka, co nemá děti. A posledních několik let jsem chodila do práce pravidelně 23. Tudíž jsem pak všechno připravovala 24. co se týče nějakého salátu, co se týče polívky. A letos jsem si poprvé řekla, že jako ne.
Přítel mi říká, no a tak vždy to děláme všechno spolu a ten salát a ta polívka nezabere tolik času. Nezabere tolik času, ale stejně půl dne strávím prostě u plotny, ač teda koukám přitom na televizi. A není to pro mě to pravý užití si štědrýho dne. Takže jsem se letos rozhodla, že to udělám úplně jinak. Letos prostě si všechno připravím 23. až teda 23. Ač teda 23. jdu do práce normálně běžně do kanceláře, ale věřím tomu, že si všechno stihnu udělat v nějaký normálnější čas. Tak večer si klasicky připravím polívku, s přítelem uděláme bramborový salát a o štědrý den už mě bude čekat teda jenom příprava řízků. Každopádně držíme půst, o štědrý den nejíme nic jako spousta lidí jí chlebíčky a takový, tak to mi ne. Ač já bych to teda klidně jedla, tak můj muž na to zvyklý není a tak jako dodržujeme tu tradici, že jako hladovíme no, celý den. Nevím, asi budu chodit ujídat někam. Abych do večera svou nikdy nešlehla, ale vymyslím určitě něco, co aspoň trošku zobnout, aby to nebylo jako s masem. No. Věra Radíková se mě ptá, máš období přejídání? Já jo. Jo, teď jo. A ani ne tak přejídání. Já jsem zjistila, že jako špatně jim úplně celkově, protože většinou se vrátím domů třeba mezi 4. hodinou nebo po 4. hodině. A zjistím, jako, že jsem celý den nic nejedla. Takže ani ne tak přejídání, ale jako večer se snažím dojíst samozřejmě to, co jsem za celý den nenajedla. A je to špatný, no a dost se to odráží na mý váze. Lucinka Fialovic se mě ptá. Ale Lucí, máš nějaký nevyplněný přání z dětství, co jsi spřála pod stromeček, ale nikdy nedostala? Hele, asi ne. Asi ne. Já vím, že my jsme se o tom bavili. Ty jsi říkala, že máš nevyplněný přání koníka od Barbie. Vím, že Kristýnka Bubu, kamarádka, říká, že nedostala nikdy Tamagoči. Tamagoči já jsem dostala jako hodně malá. Dostala jsem Tamagoči s kuřátkem. Moje ségra dostala bílý Tamagoči s pejskem. Měla tam víc funkcí, což mě trošku štvalo. A to jedno. A vím, že pamatuju si jedny Vánoce, já už jsem to v nějakém videu říkala, kdy jsme s mamkou obě dvě očekávali k Vánocu mobilní telefon a ani jedna jsme ho nedostali, protože máma dostala žehličku, takže jsme byli obě dvě nasrný. Ale já, ač je to strašný, ale jako fakt strašný a trapný kliše, a kdyby tomu bylo jinak, věřte, že se svojí povahou vám to tady klidně řeknu, jo. Já se nejvíc stejně těším na dárky, na ty, které já jsem vymyslela pro někoho jiného. Miluju dostávat dárky, jsem ženská, je to normální, jo, to určitě. Ale jako na ten okamžik, nejvíc se opravdu těším na okamžik, když někdo druhý rozbaluje dárek, který jsem já mu vymyslela. To je pro mě opravdu něco, co mě baví úplně nejvíc, jo. Lucka Peče se ptá, kdybys musela prodat veškerou vánoční výzdobu a nechat si jen jednu věc, která by to byla. Tohle je hrozně zvláštní a já na to můžu říct asi, že ještě momentálně nemám ve svých dekoracích nic pro mě osobně tak strašně důležitýho. Nemám žádnou ozdobu, která by pro mě něco významného znamenala. Nemám žádný set vánočních ozdob, nemám, mám spoustu dekorací, Pepco, Kik, Jysk, Lidl, který kupu pravidelně, mám ráda takový ty trpaslíky, mám ráda soby, mám doma jednoho louskáčka, takový asi 30 cm, kterýho mám teda opravdu ráda, mám strašně ráda louskáčky, ale nemám doma žádný kus vánoční výzdoby, který by pro mě znamenal něco víc než všechny ostatní. Asi bohužel zatím teda, ale věřím, že někdy takový kousek přijde. Borůvka 4 se mě ptá, sdílí též přítel vaše nadšení? Ano, ano, ano. Jsme dva totální vánoční magoři, celá naše ulice v Královicích se těší na to, až rozsvítíme barák, včera jsme ho rozsvítili, tada. A dělá nám obou dvou ohromnou radost, že ty dětičky jako lítají kolem toho našeho baráku a jsou nadšený, jak je to nádherně osvětlený. To mimochodem můžete vidět ve vlogu z loňského roku. První vlogmas, tam je vánoční výzdoba mýho baráku.
Nějak markantně se to nezměnilo. Včera jsme ozdobili stromeček vánoční dole v chodbě, ozdobili jsme zábradlí, drobně jsem ozdobila obývák, ještě to nemám úplně celý, protože dneska natáčím videa, tak hned jak dotočím, tak půjdu dodělávat tu vánoční výzdobu. A tohle máme oba dva nastavený, teda díky bohu, úplně stejně. Martinka Elegance mě ptá, které jsou podle tebe, prosím, tři nejlepší vánoční filmy? Vánoční polibek, to je film, který vydávám většinou jako první a naprosto ho zbožňuji. Všechny tři díly Santa Clause, bez toho já si neumím Vánoce vůbec představit. A pak... Pak nevím. Mám ráda samozřejmě Grinche klasickýho, mám ráda Vánočního skřítka, mám ráda film se Sarah Jessicou Parker, čili se Samantou, ne se Samantou, s tou, mě se pletou ty jejich jména, vy víte, s tou zbožskou se Sexu ve městě. Jmenuje se to Základ rodiny, myslím. A to je taky jeden z mých oblíbených filmů. Ale každopádně moje nejoblíbenější filmy taky najdete ve videu z loňského vánočního vlogmasu. Takže se jukněte. Janinka 4500. Ahoj, šmajdi, zajímalo by mě, jestli si dáváš normu peněz, kterou za Vánoce utratíš. Nedávám si normu peněz, jeden rok je to tak, další rok je to tak. Co se týče vánočních dárků, utratíme v celku dost, protože nakupujeme věci asi pro 20 lidí. Moje rodiče jsou rozvedený, takže nakupuju pro tátovu rodinu, nakupuju pro mamku, nakupuju pro rodinu, nebo nakupuju pro ségru s jejím přítelem, nakupuju pro přítelovo rodiče, který jsou taky rozvedený. A přítel má ještě dva sourozence, takže pro jejich rodiny, takže opravdu to všeho všude sčítá asi 20 lidí, je to strašně moc. A snažíme se každý rok trošku to pojmout jinak, aby mě vůbec ještě to nakupování těch vánočních dárků bavilo. A samozřejmě i to, aby jsme se nehonili jenom, aby ty dárky byly nějak drahý. Snažíme se prostě nějakým způsobem ty dárky řešit třeba i levnější kategorií. A dáváme si třeba mezi ségrou, mámou a takhle si dáváme i finanční limity. A myslím si, že to není o dárkách, opět další kliše, ale je to tak. Já mám ráda strašně tu předvánoční atmosféru. Mnohem víc, než možná ten štědrý den jako samotný. A spíš mám ráda takový to těšení se a právě to dělání té výzdoby, pečení toho cukroví, balení těch vánočních dárků a tak. Pilarka Petrunka se mě ptá, kolik utratíš za dárky? Vůbec nevím, je to samozřejmě z nějakého společného rozpočtu, takže nevím, ale je to v řádech tisíců určitě. Neronička se mě ptá, jaké dodržujete šmajdi tradice? My úplně jako nedodržujeme úplně tradice, řekněme, mám klasický adventní věnec, který teda zapaluju, o štědrý den neodcházíme od stolu, nemáme úplně vánoční tradice, který dodržujeme, většinou rozkrajujeme jablíčko, já jako malá jsme posílali takový ty skořápky, nebo my jsme tomu říkali lodičky, to taky neděláme, protože je to tradice, která se mýmu muži úplně nelíbí. Uvidíme, spíš až budu mít jako úplně jako rodinu, tak si myslím, že ty tradice třeba teprve přibydou. Aneta Špageta se mě ptá, které filmy musíš vidět v období Vánoc? Otázka na to už jsem vlastně odpovídala, jukni se na můj vlogmasovej příspěvek z loňského roku, co se týče vánočních filmů, ale určitě je to vždycky Grinch, určitě je to vždycky Santa Claus 1, 2, 3. Vím, že spousta lidí miluje Lásku nebeskou, taky jí mám ráda, ale přiznám se, že to není film, který musím vidět a mám ráda, když už jsme u toho, tak miluju Anděl Páně. Mnohem víc se mi líbí dvojka, ale oba dva s přítelem jsme se shodli na tom, že je to jedna z pěkných vánočních pohádek vůbec, která u nás byla udělaná. Další otázkou od Nikam. Odkdy jsi začala tolik milovat Vánoce? Já nevím, je to asi úvod úplného dětství. Podle mě je tohle něco, co ve vás budou rodiče. Jsem o tom přesvědčená. Samozřejmě může být spousta lidí, kteří
Ač měli třeba krásný Vánoce v dětství a všechno probíhalo tak, jak by mělo, tak Vánoce v dospělosti mít rádi nemusej. Já si pořád stojím za tím, že jaký nebo co do nás v tomhle případě vloží rodiče, tak tak to bude prostě v té budoucnosti aspoň převládat. Ale samozřejmě to záleží celkově na tom, jaký dotyčný člověk je. Říkám, já jsem to říkala už v tom videu s vánočníma nákupama v tom druhém. Já si prostě v okolí Vánoc jedu v takové své bublině a nenechávám si je absolutně nikým zkazit. A tohle má bohužel jako hrozně málo lidí. Mám spoustu přátel, i kamarádů, i chlapů, i ženských, který jsou skvělí a přitom Vánoce nemají rádi. Vadí jim to, že se lidi honí za materiálníma věcma, vadí jim ten schon, vadí jim to tlačení se v nákupácích, vadí jim stýkání se s rodinou, což jsou věci, které já dokážu třeba naprosto pochopit. Věřím, že ne každý má prostě v rodině dobrý vztahy a potom takový ty povinný návštěvy u někoho, s kým se úplně nemusíte, opravdu nejsou příjemný. Takže je to opravdu asi, opravdu, je to čistě o povaze člověka a jaký si to v hlavě jakoby daný člověk srovná, nebo jak si to v hlavě srovná on sám, jo. Já si žiju opravdu v takový tý bublince a jsem spokojená, takže já mám opravdu ráda ty Vánoce od úplného dětství. Dostanou dárečky, paní Sumičko, já se mě ptá, jestli dostanou dárečky kocouře, po případě jaké. Tohle jsou zase věci, na kterých my úplně nelpíme, zase jako odsaď pocaď. Ač teda loni měl čem adventní kalendář. Ale ten jsem kupovala někdy v půlce prosince, protože byl někde v DM-ku ve slevě, jo. A dárečky, možná, když půjdeme nějaký poslední vánoční nákup v obchoďáku a uvidíme tam nějaký dobrý kapsičky, tak něco vezmeme a zabalíme, ale jinak tohle neřešíme. Pak mi píše. No, už mi píše YouTube, já jsem vás ona chtěla říct, jo. To vás úplně. Abych vám teď uvěděla, proč jsem se tak zasekla. Jo. Nahrávala jsem vám teď video na YouTube ohledně vánočních nákupů číslo 2. Teď mi tady chodí doby, já vám ho ukážu, jak už je veliký ten kosour. Takhle je velký, to je dobíček. Jsi veliký, no. Kdy oni tě naposled viděli? Věnec. Tak takovýhle kuk veliký, tak věš, šupajdi. No a protože jsem tam pustila do toho videa asi 3 vteřiny mýho vánočního zvonění na mobilu, což je Mariah Carey, tak mi to samozřejmě YouTube zamítnul kvůli autorským právům a musím celý video smazat a nahrát vám ho znovu, prostříhat ho a nahrát vám ho znovu. A to je taková odbočka. Nepáj se mě ptá, jestli mi neschazují kočky vánoční výzdobu. Všechny kočky schazují vánoční výzdobu, všechny kočky lezou do vánočního stromu. Já jsem dávala včera na Instagram sérii Stories, kde se Čam usídlil v našem spodním stromku v prostředku a nebyl ochotný vylézt, byl úplně hysterický, protože se mu tam strašně líbilo. Jsem zvědavá, jak to letos bude, když jsou dva. A trošku o to mám strach, nechce se mi úplně vytahávat všechna, veškerá vánoční výzdoba, protože doby mi žere adventní věnec. Takže si myslím, že to bude jako prčano. Uvidíme, zatím jsem to všechno jako vyndala a počkám, až odejdeme zítra do práce, jestli tady třeba něco z té vánoční výzdoby vůbec zbyde, ale s kočkama prostě jako kočkám to úplně nevysvětlíš, viď? Helenka Kopalovičová se mě ptá, jestli už mám nakoupený vánoční dárky. Ne, nemám, mám tak půlku. S mužem jsme se pro letos domluvili, že si nic dávat nebudeme, dali jsme si nizonkej cenový limit, ve kterém si něco jako můžeme koupit, ale já díky spolupráci s Elninem a tím, že jsem dělala video na ty pánský parfémy, tak mám teď prostě pro něj pět parfémů, nebo 4 parfémy. Době, na co tam koukáš? Vůbec tam neles. Já jsem si musela za okno zahalit prostě radlem, protože tam strašně svítilo sluníčko, abyste z toho videa vůbec nic neviděli. Kdyby ho to evidentně dráždí.
Takže jsem si dala nějaký nizunký limit, já mám teda pro něj ty parfémy, ale ty už používá. Takže to bude asi nějaký jako v oblečení a co se týče ještě, tak mi chybí koupit doby. Zapomeň na to. Stejně tam skočí. Toť život s kočkama. Takže koupím spíš něco, nějaký v oblečení, chybí mi ještě něco, vlastně nemám vůbec žádný dárky pro ségru a nemám vlastně žádný dárky tak pro půlku lidí, no. Je to tak pade na pade. A Lea Nejedlá se mě ptá, bez čeho si neumíš představit Vánoce? Tady se projeví voráčková hadr, žrádlo, prostě salát a řízek. A běda, jak bych neměla k řízku citron. To je věc, kterou o mně vědí všichni, kamkoliv přijedu, musí být k řízku citron. Já miluji ten řízek úplně kyselý. Takže to úplně se mi zbíhají sliny, jsem od rána, jako jsem jenom snídala, už máme asi čtyři, kolik máme? A půl třetí. A nic jsem jako nepapala. Jestli mi schodíš ten sušák na prádlo, doby asi, tak tě sežeru normálně. K večeři. S citronem. No, takže určitě pohádky, vánoční stromek a za mě určitě řízek s bramborovým salátem a celkově rodina. To je takový jako vánoční, no. A všude svítíčka, všude světlíčka, všude to mám ráda. Asi dám nějaký světlíčka i do teda žárovky. My to na tom vždycky říkám tak jako sprazněně. Asi dám nějaký i do ložnice, do okna. Mám strašně ráda, když to v noci jako svítí. Přítel z toho zase úplně nasranej. To svítí do obliče. No a to nevadí, no. A to by bylo z vašich otázek úplně vše. Takže jste se zeptali, já jsem vám odpověděla. Tak zase o mě možná víte něco navíc, ale jukněte se schválně aspoň na nějaký videa z loňského Vlogmas. Další otázkou určitě bylo, a to myslím, že byste se mě někdo ptal na Instagramu, jestli bude letos Vlogmas. Teď natáčím tohle video 1. prosince, nebudou. Řeknu vám to úplně jednoduše. Vstávám do práce v 5 ráno, abych byla maximálně na 6. hodinu v práci a když jsou horší dny, tak se dokážu vrátit domů třeba až v 5 z práce. Když jsou dobrý dny, tak se vracím mezi 2. a 3. A jelikož teď mám prostě nějaký vánoční akce, nějaký vánoční posezení, tak třeba v pátek jsem dorazila domů v 9. Pondělí to nebude jiný, to dorazím domů ještě po 9. hodině a já nejsem absolutně, za prvý moje povolání není tak zajímavý, abych vám ho natáčela, za druhý tam dělám věci, které bych vám určitě natáčet nemohla a nechci a úplně jako denní vlogy mi postrádají smysl. Mně se líbila varianta videí v loňském roce, který jsem dělala, že nebylo to vlogmas jako takový, nebyly to vlogy, protože prostě jsem normálně běžně pracující člověk, nemůžu točit vlogy každý den, nejde to, nevím, co bych vám tam točila, bylo by to absolutně nezáživný, YouTube není moje povolání, není to moje práce, neživím se tím a nechodím na 27 blogerských akcí týdně, aby to bylo něco zajímavého a nejím sedmkrát týdně skvělou insta-friendly snídani, v oběd, svačinu, večeři. Prostě jsem úplně normální baba, která si jednou týdně sedne před foťáka a ukazuje vám tady ksicht. Takže v tomhle případě vlogy jako u mě nejsou úplně jako možný. 24 videí bych asi zvládla, ale nebavilo by mě to. V loňském roce, kdy jsem nedělala od pondělí do pátku, to ještě v nějaké možnosti jako šlo. Teď je neděle, v sobotu jsme strávili víc dobou domů, přijela nám ségra s přítelem, oni k nám často teď o víkendy jezdí. A je neděle, muž mi vystřelil na hokej. A já místo toho, abych jako dodělávala nějaké věci, tak točím videa, protože nějaký videa dotočit potřebuju a děláme to prozatím radost. Ale pokud bych točila každý den, tak bych absolutně neměla čas už vůbec na nic. Jakože vůbec na nic. Nějaký vánoční přípravy, věnování se rodině, tak to by nešlo. Takže já jsem se rozhodla letos to nechat. Původně jsem měla vymyšleno, že budu vydávat obden video, takže jich bude 12. A pak jsem si řekla, že na to prdím úplně a budu vydávat videa, když budu moct.
A už jste si teď poslední týden 14 dnů na YouTube všimli, že vydávám často. Dost často vydávám, určitě 3 videa týdně. Takže si myslím, že těch videí budete mít hodně. Spoustu mých kolegů točí vlogmas a myslím si, že v tom předvánočním čase je škoda možná u toho YouTube trávit tolik času, když můžete dělat úplně něco jiného příjemnějšího. No a to už se tady zase vykecávám 100 let o úplných ptákovinách, ale chtěla jsem si takhle s váma ještě povídat. Každopádně nevím, jak to teď půjde, mám připravený pro vás video z try on holem z Jointsu, což je asijský e-shop. Mám pro vás připraveno to vánoční video, to myslím, že uvidíte dřív než tohle. Pak mám tohle, pak mám tipy na vánoční dárky. Potom bych měla mít takový jako trošku vlog z drogerie zde, kde jsem byla na návštěvě, tak jsme prošli si s Honzikem sklad a to byla taková moje iniciativa, protože vás tyhle videa, kde chodím přímo tím skladem, baví. Plus tam budu mít ještě nějaký záznamy z eventu Wonderful, který byl úplně dechberoucí. A mám taky pro vás připravený nebo připravu pro vás téma spolupráce. To je video, na který se neskutečně těším a chci, aby bylo vysloveně pohodový a kecací. No a teď je toho dost, no. Tak jo, mějte se krásně, užívejte si předvánoční období. Doufám, že jste zapálili tu první svíčku na adventním kalendáři v poklidu, s čajem nebo s kávou v ruce u cukroví. A užíváte si ty poslední 3 týdny před štědrým dnem? Tak jo, mějte se krásně, pačku!